Dále tu máme 12. mistra České ligy, 1031 startů v české nejvyšší soutěži, to je pan Josef Řezníček. A dále mistr České ligy z Duklu Jihlava, pan Rostislav Urban. Dvojnásobný vítěz České ligy z Duklu Jihlava, tak to je pan Ota Klapka. Dále je na řadě mistr České ligy s Duklou z roku 1991, Richard Adam. Mistr České republiky s Duklou Jihlava, kde odehrál téměř 300 zápasů, Roman Kaňkovský. No a dostáváme se k útočníku. Mistr světa a vítěz České ligy, 4 odehrané sezóny ve Finsku, pan Tomáš Kucharčík. Další postupí na let je držitel kompletní sbírky medailí ze světových šampionátů, mistr finské ligy a oblíbený sportovní spolukomentátor Petr Hubáček. Dále trojnásobný mistr české nejvyšší soutěže a dlouholetý útočník Sparty a Znojma, pan Milan Kastner. No a máme tu dlouholetého útočníka Dukly, za kterou odehrál téměř 400 zápasů, je to pan Roman Mejzlý. No a teď moje srdcovka, dlouholetý kapitán Dukly Jihlava, historicky nejlepší střelec Dukly Jihlava s 250 góly, pan Oldřich Bakus. Dlouholetý útočník Dukly Jihlava, mistr české ligy a přes 400 odehraných zápasů v Dukle si užil pan Jiří Pouka. Tak se možná chlapi prohodil, protože teďka přijel pan Pouka. Takže máme teďka v řadě, ano. Jo. Mistr světa, bronzový medailista z olympiády a dvojnásobný vítěz české ligy, člen legendární formace Rosol Kameš Klíma, pan Petr Rosol. Mistr české a norské ligy elitní kanonýr finské soutěže, pan Tomáš Chlubna. A máme tu druhého člena legendární formace Rosol Kameš Klíma, dva mistrovské tituly z české ligy a vítěz Stanley Cupu, pan Petr Klíma. Trojnásobný mistr světa, dvakrát vyhrál českou a finskou ligu, vyhlášený kanonýr a také sympaťák české extraligy, současný trenér A týmu Dukly Jihlava, pan Viktor Ujčík. No a je mezi námi dvojnásobný vítěz Stanley Cupu, dvě medaile z mistrovství světa a jedna z olympiády, 14 startů v NHL. Není to nikdo jiný než Patrik Eliáš. Dámy a pánové, máme to tady. Král ledu 80. let. Přichází za námi.
Kutám se Silva. Ještě to ani nezačalo. Děkujeme vám.